Ahoj, vítám vás v novém videu. Dneska se nacházím tady na zahrádce, protože je hezké počasí a je taky hezké světlo, tak jsem si říkala, že změním trochu prostředí, a nejsem pořád zavřená v tom pokoji. A dneska mám tady video o tom, kdo vlastně jsem, co vlastně na YouTube dělám, co mám ráda a tak. Tak můžeme rovnou na video. Ještě než začnu, tak jsem říkala, že budu vydávat více videí o koronaprázdninách, akorát jsem měla hodně učení, takže jsem nestíhala, ale teď mám velikonoční prázdniny, trvají týden a půl a doufám, že toho dost natočím, abych mohla vydávat jako více videí, no a to je vše. Tak kdo vlastně jsem? Tak já se jmenuji Klárka, je mi 17, brzy 18, jsem narozená 22. dubna 2002. Žiju ve Švýcarsku, ale narodila jsem se v Americe. Žiju ve Švýcarsku, protože se sem odstěhovali rodiče, když jsem byla hodně malá a vlastně jsem vyrůstala celé svoje dětství ve Švýcarsku. A proč mluvím česky, tak to je kvůli tomu, že vlastně rodiče jsou Češi a mamka s taťkou chtěli, abych prostě mluvila česky a za to jim děkuju, protože si myslím, že je to hezký jazyk a jsem ráda za to, že jsem se to naučila od malička, že se to nemusím učit teď, protože čeština není nejsnazší jazyk. To je taky důvod, proč mám divný přízvuk, když mluvím česky, anebo proč si pletu slova a proč na nějaké slova taky zapomínám. Je to z toho důvodu, že vlastně žiju ve Švýcarsku od malička a mluvím teda francouzsky a česky úplně od malička. A potom jsem se naučila teda taky anglicky a německy trochu a španělsky. No, tu němčinu a španělštinu si musím trochu dopilovat, ale někdy to doufám zvládnu. No, tak jinak, co se týče toho, co mám ráda, tak mám ráda vaření, pečení, malování, kreslení, natáčení videí, stříhání a taky sportuju, ráda sportuju a zahraničím. To jsou věci, které mě baví asi nejvíce. A proč mám YouTube kanál? Protože, nevím, mě baví natáčení a myslím si, že je to dobrá věc pro to, abych si vlastně vytvářela vzpomínky, že když se podívám třeba na videa, který jsem natáčela před rokem nebo před dvěmi, jak jsem třeba byla na Mauriciu, tak jsem za to ráda, protože mi to připomene spoustu vzpomínek a to je asi všechno. Jinak co se týče školy, tak jsem teda na švýcarském Gimplu. Švýcarsko je rozdělené na více kantonů, se tomu říká, a jsou to vlastně části Švýcarska. Já jsem na francouzskomluvící části a žiju v kantonu Ženeva, kde vlastně jsem na normálním Gimplu klasickém čtyřletém, no a jsem ve druháku. No a jinak to je všechno, nevím, co bych mohla jako přidat do tohohle videa, nic moc mě nenapadá. Když vás bude něco zajímat, tak mi to napište do komentářů a já ráda odpovím. Doufám, že se vám toto video líbilo a že mě budete sledovat třeba při dalších. Ráda bych mluvila více o Švýcarsku a o Ženevě a prostě o okolí, který mě tady obklopuje, o horách a tak, tak doufám, že mě budete sledovat nadále, že se vám toto video líbilo a uvidíme se příště. Ahoj!